Tak já vás krásně a srdečně vítám opět u dalšího výkladu karet na mém kanálu a dnes se podíváme na téma pokud vidíš samé osmečky. Ať už je to 808, 888, ať už je to třeba 1717, pojďme se podívat, co to znamená právě pro tebe. Tak. Vesmír promlouvá skrze čísla. A většinou jsou ty zprávy velice přímé, velmi jasné. Tak zpráva si najde ty, kteří to potřebují slyšet. Tak co to znamená, když vidíte často osmičky? Tak ještě tady mám kartičky, sakra. Máme tady kartu Buddha. Šekina. Wow. Lady Nada. Dvě Miriam. A Cernunnos, životní síla. Celková energie karet je karta Ježíše. Tohle je silné. Tohle je opravdu silné a doporučuji zhlédnout jen v případě, že na to jste připraveni. Tak co to znamená, když často vidíte v jakýchkoliv synchronicitách nebo symbolikách právě číslo 8? Tak osmičky vás připravují na velice zajímavé lekce. Na zajímavé lekce, které budou testovat vaše osobní já, vaši osobní integritu. A já nevím, jak to popsat. Tohle je taková zajímavá energie, kdy nic, já na nic prostě nereaguju. Buddha nás totiž učí, že nic není osobní. A osmičky reprezentují opravdu situace, kdybychom normálně jednali velice osobně. A osmička nás bude opravdu výrazně testovat. Testovat naše já, testovat naši pravdu, testovat naše hranice a testovat, jak moc já jsem posilněná bytost a vidím mnohem dále. A když normálně přiřadím osmičky ke karmě, tak osmička říká, dostaneš přesně to, co si zasloužíš. A proto je velice, velice důležité, když často někdo vídá osmečky, připravit se na testování. Ale já nechci, abyste to brali negativně. Já nechci, abyste to brali zase nějaké zkoušky, protože my jsme se tady přišli jen učit. Jen učit. A vlastně sbírat tímto pozitivní zkušenosti, negativní zkušenosti, neutrální zkušenosti, které mají nás někde posouvat. A tak tohle je období, kdy budeme opravdu testováni. Jo, když někdo bude vidět často osmičky, tak ho osmička vlastně připravuje na to, že vlastně se bude testovat jeho vyšší já, jeho vyšší já. To znamená, že takové to zraněné já, takové to téma oběť já, takové to všichni mi ublížili já, nebude prostě fungovat. A tak my musíme být v tomto období nejvíce silné bytosti a vědět, že vesmír nás přichází testovat prostřednictvím různých spouštěčů, které nám mají dopomoci k tomu, abychom si uvědomili, že nic není osobní, že to je vždycky jen reflexe všech ostatních. A pokud my si to budeme brát osobně, tak se vlastně ztratíme v této energii, protože když si to budeme brát osobně, když něco budeme brát osobně, budeme i nějakým způsobem reagovat. A tady ta osmička přichází vhod. Dostaneš přesně to, co si zasloužíš. A Buddha, to je nejvyšší naše možné já. Nic není osobní, nic se mě nedotýká. Protože a v osmičce se opravdu učí, že když mi někdo ublíží, tak to není proto, že jsem si to zasloužila.
ale to je jenom odrazem toho člověka. Ne mě, ne mé hodnoty, ne mého života. A tak osmička vás bude opravdu připravovat na sílu. Vyloženě opravdu na sílu, jak se věříte, jak se dokážete odosobnit, jak dokážete vidět větší obraz a jak se nestanete otroky situací a reakcí a spouštěčů druhých lidí. Protože a pokud často uvidíte osmičky, je to projekce. Je to projekce jako prasa. To znamená, že někdo ve vás může vidět absolutní ikonu. Někdo ve vás může vidět absolutní ikonu. Ale to je jeho perspektiva. Nebo perspektiva těchto lidí, kteří ve vás budou vidět třeba například ikonu. A když si dovolíte být své autentické já, tak vás ještě učerní. Řeknou, já jsem zklamaná. Já jsem vámi nebo tebou třeba absolutně zklamaná. A vy a tam můžete udělat dvě reakce. Buď pochopíte, že není to osobní a že to je jenom projekce lidí, nebo si řeknete, pane bože, to mě mrzí. To mě opravdu mrzí, že jsi mnou zklamaná a budete se snažit ještě více. Ale tady opatrně. Jo, protože osmička numerologicky je velmi karmická. Dostaneš přesně to, co si zasloužíš. A v této části a spirituálně, pokud budete vidět často ty osmičky, tak budete muset trénovat tady tuhle širší perspektivu vlastního vědomí a vědomí projekce a vědomí, kdy lidé budou hodně projektovat na vás. A teď záleží akce, reakce. Akce, reakce. Protože pokud v osmičkovém, nebo pokud už uvidíte ty osmičky, není to jakoby vyloženě osmičkové období, ale může samozřejmě být, tak v těch osmičkách a vy se můžete vymanit nebo resetovat právě svoji karmu a řekněme nějaké zažité situace, které se opakují a konečně se můžete dostat do svého vlastního já, kdy nebudete prostě oběť, kdy nebudete přijímat projekce druhých lidí. Ale vlastně nadosobníte se a uvědomíte si, že to, že mě někdo pomlouvá, není to, není ohledně mojí situace, že ty fakta jsou takové. Ale je to v podstatě takové, že je to perspektiva a projekce toho druhého člověka, která se mnou nemá absolutně nic společného. A pokud půjdete touhle částí, touhle filozofií, osmička vás resetuje. A osmička dokáže být tak magnetická, tak silná, že vás resetuje na vyšší úroveň. Takže pokud buďte si opravdu vědomi všichni těch, které vidíte osmičky. Protože v osmičce to není pro slabé povahy. Jo, pokud už vidíte osmičky, tak to není opravdu pro slabého člověka. A vy jste mnohem silnější, než se zdáte. Protože osmičky budou chodit k vyvoleným. Vyloženě k vyvoleným, kteří mají na to být proti proudu společnosti, kteří mají na to jít tabu, kteří mají na to obstát nepřízeň, kteří mají obstát nějaké, jak říkám, projekce druhých lidí. Protože vy tady máte hodně kolektivity. Jo, vy tady máte hodně kolektivity. Nepřijímám tvoji projekce. Já vím, kdo jsem. A nebudu oběť tvé vlastní perspektivy mě a nebudu oběť tvé vlastní projekce, co se týče mého života a mě. Vy díky tomu, to je velice krátké období, jo, kdy na vás můžou opravdu strašně projektovat druzí lidé. Jo, kdy všechno bude opravdu jakoby vaše vlastní zrcadlení. A pokud obstojíte, osmička má krásný původ resetovat vaši karmu, nebo ji dokonce očistit. To znamená, nadále se nestávám obětí, nadále jsem vlastní individuální já, který chápe reakce lidí a který chápe a dokáže oddělit právě ten plevel, jo, od skutečného plodu. A vy budete vědět, že já jsem ten skutečný plod a všechno kolem mě je právě ten plevel. Bez nějaké arogance vůči druhým lidem. Tady se jedná vyloženě o vaši sebehodnotu a pochopení karmických záležitostí, které se týká vás. A když toto období překonáte, tak dokážete resetovat vlastní karmu a dokážete
vytvořit nebo manifestovat situaci a realitu, která je více odrazem vašeho vyššího já než vašeho nižšího já. To znamená, že vy stále jste nějaké nižší já, které se učí, které se snaží a pak je vystaveno určitým situacím. Určitým konkrétním lidem, kteří se budou pokoušet nějakým způsobem projektovat. Teď bude záležet, jo? Teď bude opravdu záležet, jaké budou vaše reakce. Jo? Jak moc si budete myslet, že jste v právu. Jak moc máte pocit, že toto nebo tamhleto nebo tuto reakci jste si nezasloužili. Když začnete vidět z nadosobního hlediska to, co si myslíš ty o mě nebo to, jak se chováš, není mířeno na mě, ale to je odrazem tvé vlastní bolesti, odrazem tvého vlastního zklamání, odrazem tvé vlastní osobnosti. A mě se to nedotýká. A vy zůstanete absolutně věrní sami sobě. Absolutně věrní a této perspektivě nic mě nerozháže, tak se stáváte nebo procházíte určitým portálem vašeho vyššího já a to vaše vyšší já samozřejmě dokáže nechat tento portál za sebou. Tudíž vaše vyšší já nebude sebe nikdy už vidět jako oběť. Nebude nikdy sebe vidět jako projekce druhých lidí, na kterou jen reagujete. A tak jste schopni vytvořit novou dobrou karmu. Pokud spadnete, pokud na vás jakékoliv interakce druhých lidí. Pane Bože, ona mi řekla tohle. Pane Bože, on mi udělal tohle. Jo, proč jsem si to zasloužila? Tak budete pořád v tom nižším já. Tudíž vlastně vy přijímáte realitu oběti. A o tom vlastně vy budete uvadat fyzicky, spirituálně, emocionálně. Jo, tu energii budete dobrovolně odezdávat do projekce těchto lidí. Když naopak vy usoudíte, zůstanete ledově klidní a řeknete si, toto je moje cesta. Já se nenechám ovlivnit druhými lidmi. Ať už mi říkají cokoliv, protože jsem opravdu to mé vyšší já nadosobněný a důvěřuji svojí cestě, vy dokážete vytvořit dobrou karmu. A dobrá karma znamená požehnání. Dobrá karma znamená vykročení konečně z nějaké reality, prostě různých scénářů, různých programů a různých realit, které jsou obsahově pořád stejné. Ale jakmile vy si uvědomíte, to se mnou nemá co společného, to není prostě mojí hodnotou, to není mojím vzděláním. A pokud vy budete reagovat, prostě akce a reakce, a bude to na té vaší nižší já, nemůžete vstoupit do nové reality. A tohle, ty osmičky říkají, toto je tvoje příležitost. Toto je tvoje příležitost vystoupit z určitého karmického kolečka tvého vlastního života a konečně přijmout dobrou karmu. Proč? Protože jakmile vy pochopíte, že nemusíte reagovat, že nemusíte mít za každou cenu pravdu, že se nepotřebujete bránit, že nepotřebujete vysvětlovat svůj vlastní příběh, a nic nikomu dokazovat, obhajovat se, vy jste dosáhli vašeho vyššího já a můžete sklízet dobrou karmu. Tudíž nová realita. Situace, kde nebudete oběť. Situace, kde nebudete ztrácet. Situace, kde se nebudou různé cykly prostě dokola opakovat. Jo, a už tam nebude prostě potom scénář. Já ta hodná, oni ti zlí. Takže jak říkám, osmičky budou vždycky vidět jen vyvolení a vždycky je to nějaký příznak. Vždycky je to nějaký příznak. Otoč list. Nebo otoč úplně jednu celou knihu a začni novou. Takže nepodceňujte osmičky. Protože ty osmičky vám vyloženě říkají, už nejsi z toho opravdu unavená? Jo, dělat tohle pořád dokola? Jo, teď ti dávám jako osmička příležitost. Jo, vstoupit do tvého vyššího potenciálu, vyššího já, vidět věci opravdu nadosobněně, což je dvě Miriam, kdy chápu projekce lidí. To znamená, že pokud si ze mě někdo udělá ikonu, že mu například zachráním život nebo že budu ideální manželka a já potom nakonec ukážu lidskost povahy
a lidská natura, která je neperfektní a ten druhý je zdrcený, to nemá co se mnou společného. To nemá co se mnou společného. Protože já jsem nikdy Bůh nebyla. Pořád jsem člověk, tak jako ty. A to, že jsi mnou zklamaný, to se mnou nemá co společného. A tudíž nemusím reagovat. Tudíž vlastně přijímám tu realitu a jsem s tím úplně OK. Takže pokud uvidíte osmičky, připravte se na určité testování, protože budou přicházet lidi, budou přicházet situace, kde budete mít velké tendence ze sebe dělat oběť. A bude tam scénář já ta hodná, oni ti zlí. Tohle jsem si nezasloužila. Nebo něco takového. Takže určité spouštěče s tím budou opravdu přicházet. Spouštěče materiální, spouštěče emoční, spouštěče vztahové a tam záleží jen na vašich reakcí. A pokud půjdete s cestou dvě Miriam, máte absolutně vyhráno, protože díky tomu si potom vysloužíte, ta osmička vám vyloženě dává najevo, přišel čas. Přišel čas dobít anebo získat novou karmu. Dobrou karmu, ne špatnou karmu. Jo, vy tu špatnou karmu můžete mít klidně 2, 3, 4 roky úplně klid. Jo, ale pak stejně v těch cyklech budou přicházet situace, které budou vždycky krizové. Špatné vztahy, špatný biznis, teď jsem založila firmu, super. Boom, zase po 3 rokách to končí. A pořád dokola. Jenomže s tou novou karmou, je to, kde vy jste vyloženě hrdinové. Jo? A vlastně přijímáte ty věci tak, aby vás ta osmička potom nezničila. Ta osmička je imprintovaná s vámi. Jakmile je vidíte, ta osmička jde pořád s vámi. A je to jako kdyby vám seděla rovnou na zádech. Jo? Pokud zůstanete v té energii reakce, projekce, a budete si všechno brát osobně, i vaše ztráty, i vaše prostě prohry, a budete to nějakým způsobem pořád identifikovat na sebe, a tak ta osmička s vámi půjde do konce života. Je to jako, kdyby to byla fakt jako entita, která se na vás přisaje a dohlídne na to, aby ty vzorce byly takové, dokud se nepoučíte. Jo? Ale jakmile tu osmičku pokoříte sami sebe, jo? A jakmile potom vstoupíte do toho vašeho vyššího já, tak ta osmička vás dokáže přenést. Jo? To je prostě převozník z jedné reality do druhé reality. Jo? Ale vašich vlastních vyšší, podle vašich vlastních vibrací a vašeho vyššího já. Protože jste se tak samozřejmě dobrovolně rozhodli, všechno je v našich volbách. Jo? Takže pokud uvidíte osmičky, berte to smrtelně vážně. Protože takhle víte, teď je to moje příležitost něco v těch vzorcích života a programech kompletně změnit. A buďte v pozoru, jak říkám, dávejte si pozor na ty reakce. Protože jakmile jednou obstojíte, víte, že jste v nové realitě. Jo? A tam ten člověk musí být sakra opravdu vědomý. Jo? Teď máte nějaké vedení a jakmile uvidíte osmičky, tak si řekněte, vím, že teďka budu prostě testovaná různými spouštěči. Osmička je nejtěžší karma. Jo? Přesně dostanu to, co si zasloužím. A zasloužíme si to čím? Naším vlastním myšlením. To, co si myslíme, že nám právě náleží, nebo nenáleží. Ale Buddha tady ukazuje, zbav se všeho tohodle. Protože dokud ti pořád záleží na názoru ostatních a dokud tě to ovládá, tak tě to bude pořád ovládat. Jo? Ale jakmile se rozhodneš, že tě to prostě ovládat nebude, a pochopíš lidskou náturu, pochopíš ztráty, pochopíš projekce, pak tě tyto věci nebudou ovládat a pak ta realita, kterou vy můžete vytvořit, bude úplně jiná. Takže brát to opravdu fakt jako vážně, protože vaše příležitost, jo, osmička, to už je fakt příležitost vyrušit nějakou negativní karmu, která se mi pořád prostě opakuje. A ona je hodně viditelná, ty vzorce jsou hodně viditelné s osmičkou. A vědět, jo, že ta osmička mi může kompletně změnit život mými vlastními kroky. Nepotřebuji kartářku, nepotřebuji rituály, nepotřebuji tam platit, jo, nějaké 100 000 nějakému
šarlatánovi, šamanovi, jo, nebo něco. Vy to máte všechno v ruce. Vy jste těmi magickými osobnostmi. Já říkám to pořád. Když by jen být tomu otevřený. A dokážete vyrušit negativní karmu do nové. Takže osmička je fakt jako osudová pro vás křižovatka.